píčus. Meš. Češi mají rádi meš. Máš tam meš. Třetí místo, krok za krokem. Mrtka, vole, skurvená. Krok za krokem. Tady byl. Máš bod a půl. A víš, Marku, kolik? Ty vole, polní auto. Tam jede. Pečo. Tak já jsem se neubránila a myslela jsem si tomu, že ve svých 35 letech ještě nezjistím, která část na cestě je ta nejlepší. Teda musím říct, že tohle je opravdu... Už teď můžete psát svoje přání, co chcete nechat zahrát.